Je čas! Hezky kopr! To by se pískalo normálně, kdyby to bylo vidět. Hej, jeď, Dané! Pojď! Jo! Na trénink? Jo. Já půjdu na všechny. No tak víš, co bude hezký počasí, centrum už není, takže... Škoda, ale dobrý! Dobrý, jedem! Out. Od vás to bylo. Byl za. Radek. Jak to chceme okecávat? Byl v autu. A nevypadalo, jak to bude hra. Hezky. Co se stalo? Si berou příkaz fotbalistů, no. Kolik se to dostalo? Ne, evidentně. Tak se to aspoň uměj, ty ve. Kolik se to dostalo, ty ve. Jo, to bylo drahý. Debil. To neví. Nahoru, ne?
Nebreč! Ta bana. Ale dobrá, kdyby jde, jde točit. Jasný, no. Hezky! Ještě 6 minut. Pojďte! A byl by mrovenec. Hezký Honzo. Dobře Honza, dobře. Čistý to bylo. My hrajem. Nečů. Pojďte! Hrám, hrám, hrám! Nevadí! Já bych mu viděl trenéra, víš, asi si mohl se chtěl. Ty musíš mít hlavu na to. Až budu velký, budu trenér. Zaš budu velký, budu mít hlavu. Dej, dej! No tam měl v tom objektivu úplně ty volnýho, prázdnýho. Máme. Škoda, tam vzal dobře. Ty kráso. Nevadí, dobře. A jak on tohle dokáže, to nechápu, ty ve. Krásný. Rovný ty záležitosti. Jo, necháme to tak. Vole! Ty ve, ten měl jít sám.
prdí. Co? Kam čumíš? Míšo, otoč! Šupaj. Ježiši. To není fotbal. Hezky, Davide. Dobře. Hop, hned. Nemůže. Hezky on to. Hezky golman. Ale. Nech on to tam mezi ně vletěl. Šup. Šup, až to tam. Hezky! Neví! Vyberete peníze za ty karty, ne? Ne. Kolik může mít tým vůbec úplně nejvíc vyloučených hráčů? 3 na. Tak, nevím. To fakt nevím. 2 nebo 3. Jdu do finále, jdu se první.